Dobrá. Asi jste se s tím už naučili nějak žít, tak to nebudeme kazit. Vážení přátelé, jsem rád, že jste si vzali moje úvodní slova k srdci a že jste z našeho v podstatě naprosto průměrného koncertu udělali takovou událost. Děkujeme vám za to. Že Brno pořád ještě, Brno je pořád ještě Brno. Sice všechny hospody, které jsem mýval rád, už fungují na nějaké jiné tržní bázi, na nábytku. A takové podobné, vždycky, když jdu okolo, tak vidím ten nábytek, mě bodne u srdce. Tam si dřív tady byly jenom dva druhy nábytku, židle a stoly, samé skříně, tyhle, postele, tyhle, říkám, na co já v Brně potřebuji postel, pane Bože. Asi já, tak člověk má sklony, všechno se hodí podle sebe, že jo, tak si říkám, kdo to kupuje. No přátelé, nebudeme zdržovat. Vím, že i vy máte žízeň. Tak si po práci zaspíváme. Čiže jste husličky, či je? Zahrajte z veselá, zahrajte
dejte zvesela, až se nám bude trápit.